Dělej, výborně, pojď hezky, dělej, výborně, pojď honem, dělej, opa, výborně, pojď honem, dělej, jo, to je dobře, tady paša, pojď honem, dělej, nezastavuj, jdeme, pojď honem, dělej, tady si, pojď honem, pojď, dělej, tady je, pojď honem, pojď, dělej, pojď honem, šup, dělej, Pojď, Šup. Pojď, Jedu! Dělej! Šikuha, rychlej, čili! Ano, pojď! Dělej! Pojď, Luboši, pojď! Šikovný, pojď! Dělej, přidej! Jedu, pojď! Dělej, pojď! Jedu! Pojď! Dělej! Pojď, Luboši, dávej, ty vole, brzdí! Pojď! Jeď, Luboši! Nahlas! Neslyším, pojď! Hezký! Hej! Záver! Záver! To je ono! Šup! To bolí hrozně, ty vole. To je rychlý hrozně. A pěkný to, no, určitě. Bolí. Záver! Pojď o ním! To je ono! Já nechci přišla to. Záber! To je ono! Nekec se makej, pojď! Záber! Pojď o ním! No dělej! Pojď! Pojď o ním! Šup! To je ono, záber! To je ono! Záber! Dělej! Pojď ještě! Záber! A jedem! Raz! Dva! Jedem! Zelen!